Ježíš ještě obecný zrát, aby na se vidí. No tak co mám s tebou dělat? Že jsi štutej. Tak, štutej. Spartak na zápas. Přesně, nechcete jít s náma. Co myslíš, mohli bys mít? Tak na třetinu může. Tak jo. Ty vole, pojď si to. Ne? Nehrem nahoru až zítra. Kačenko. Ano. Maturita čeká.